Náměstek primátorky Petr Dolínek představil varianty pro provizorní most, který by sloužil jako náhrada při opravě mostu Libeňského. Ta nejlevnější varianta počítá s rozpočtem zhruba 150 milionů korun, včetně příprav. Ta náročnější, včetně tramvaje, počítá s penězmi až 380 milionů. Technická správa komunikací pracovala hned s několika variantami. V té první se uvažovalo o mostu, který by vedl v ose ulic Komunardů a Támova v Praze 8. Podle druhé varianty by provizorní stavba vedla z ulice Jateční v Holešovicích přes řeku do Urksovy ulice v Karlíně a podle třetí varianty pak z Jankovcovy k Invalidovně. Poslední varianta počítá se stavbou provizoria podél Libeňského mostu proti proudu řeky. Právě tuto variantu, která nepočítá s tramvajovým provozem, doporučila technická správa komunikací městu jako nejvýhodnější. By tam samozřejmě byla zajištěna náhradní autobusová doprava a autobusy bezbariérové by nakládaly lidi na Palmovce a poté následně by vykládali na holešovické straně, takže by to bylo obdobné, jako když jsou klasické výluky. Bohužel tato výluka, když se bude opravovat nebo nahrazovat Libeňský most, nebo jaké řešení bude zvoleno, bude trvat v řádu let. Stavbu provizorního mostu podporuje vedení Prahy 7. My především děkujeme technické správě komunikací, že tuhle dokumentaci nebo tyto varianty připravila. My dlouhodobě říkáme, že při rekonstrukci Libeňského mostu je třeba, aby tam byl provizorní most nejen pro sítě, ale také most, který přenese ten objem především veřejné dopravy. Podle odborníka na mostní konstrukce Milana Komínka se ale během oprav Libeňského mostu mohou objevit nové skutečnosti o jeho technickém stavu. My jsme jako v té technické radě teda pro mosty pražské přesvědčení o tom, že ten stavební stav toho stávajícího mostu je natolik nevyhovující, že jakákoliv oprava, ať už jakkoliv zpracovaná technicky, tak bude do značné míry velmi problematická. Libeňský most z roku 1928 je ve špatném technickém stavu. Politici se v minulosti přeli, zda jej zbourat nebo zrekonstruovat. Definitivně o jeho osudu rozhodne až nové vedení Prahy. Natálie Forsterová, Televize Praha.